Nový domov pro zdravotně postižené vznikne v Krnově v prostoru bývalé školní zahrady. Představitelé kraje 1. listopadu předali pozemek stavební firmě. Je to jedna z mnoha investic, které Moravskoslezský kraj plánuje právě do oblasti sociální. V letošním roce a v těch budoucích letech chceme celkem proinvestovat více jak 1 miliardu korun. Jedno z takových projektů, které jsou, je právě tady v Krnově, kdy postavíme zázemí 3 domovů pro 12 klientů našeho sociálního zařízení, právě Harmonie, které se nachází v Krnově. Zařízení bude určeno lidem s poruchou autistického spektra, kteří vyžadují zvláštní péči. Půjde o 3 jednopodlažní domky. V každém budou 4 pokoje se společenskou místností a kuchyňským koutem. Celkem tu bude žít 12 klientů ve 4členných domácnostech, budovaných s maximálním respektem k jejich soukromí. Podobné zařízení v péči o tyto postižené v Moravskoslezském kraji dosud chybí. Je to posun k přirozenému prostředí. Opravdu, aby se starali o takzvaně svoji domácnost s pomocí sociálních pracovníků, ale tak, aby se dostali na zahradu, kde budou moct využívat celou tento projekt, vlastně celé zahrady, a budou zde moct strávit svůj volný čas. Ale jde nám i o to, aby se lidé dostávali normálně do města, mohli si jít nakoupit třeba v doprovodu, ale prostě, aby si užívali život jako každý jiný, bez bran, bez plotu. V jednom z domků budou mít zázemí sociální pracovníci. Celý objekt má být hotov do roka a půl. Na finančním pokrytí investice za 39 milionů korun se podílejí 3 zdroje. Z toho 22 milionů jsme získali z evropské dotace, 1,3 milionů je státní dotace a zbývající částka jde z rozpočtu Moravskoslezského kraje.